Chtěl by to nějakou ženskou paní, pojďte mi to uvázat. Dobrý je to. Dobrý. Vydržet pivku. Dobrý! Výborně! Dobrý! Na jednom oku jsou ty nohy, víš. Ježišmarja, co tohle je zase tady za zpravodajství? Keblanský zpravodaj. Tak to nemám rád. Dojde k vyhlášení výsledků dnešní Keblaniády. Děti pod 15 let dostávají ceny za účast, nevyhlašuje se pořadí. Takže nejdřív dostane cenu tady Matyáš, si vyber teda jakou cenu. Ten je veliký, ten je schovátečný. Co potřebujeme? Máš, ježiš, to je senzační. No samozřejmě, děkuji. Prosím. Na třetím místě paní Lišková. Paráda. Na vodu, no. Čtvrté místo, paní Hladíková, co je mezi námi? Hlavně v pase. Na prvním místě Roman. Na druhém místě je můj starší bratr. To je chemická.